Je kolem 10 stupňů Celsia, je popolední, svítí sice slunko, proto včelky vyletují, ale je studený vítr, v noci mrzne, nebo je to u nuly. Teploty nejsou moc vysoké. Ptáte se mě v pár mailech, co jsem dostal, že jste viděli, že každý otáčí nástavky, přidává medníky a podobně. Proč něco takového zatím jsem nenatočil? Nenatočil, protože jsem to nedělal. Já sice mám 3 nástavky, protože jsem zimoval na 3 na většině včelstev, ale většina včel, vlastně už nevím o žádných, který by to neudělali, se přesunuli samozřejmě ze spoda do horní části. Tyhle ty třeba byly celou dobu ve spodní a teď už se přesunuli taky. Jo? Takže se včely držou v horní části, nebo matka se rozkladla. Včelky normálně vyletují, snaží se, ale vzhledem k tomu počasí prostě to není ono. Je to jak kdyby posunutý všecko o pár dní. No a taky hodně záleží, v které oblasti člověk včelaří, tak nadmořská výška rozhoduje. Ale já jsem ještě ani v Brně tyto zákroky neudělal. Kdybych zimoval na 2 nástavcích, tak v této chvíli bych udělal zákrok, který jsem dělal běžně minulý roky, a to ten, že jsem vždycky pro jistotu podsadil pod ty 2 nástavky, na kterých jsem zimoval, jsem podsadil nástavek se soušema nebo mezi stěnama, záleží, co jsem v té době nebo v tom roce měl, a nebo kombinaci tady toho. Dával jsem to tam pro jistotu, kdyby náhodou se náhle oteplilo a podobně, nedostal jsem se ke včelám, tak aby měli prostor a oni by šli dolů, oni by si poradili, kdyby měli prostor. Letos to nedělám, protože jak říkám, jsem zimoval na 3, takže tady tu jako kdyby jistotu mám a nic mě nenutí k tomu včely teďka, když se tak razantně ochladilo v celé republice a okolí, podobnej zákrok dělat. Každopádně udělám ho, předpokládám příští týden, a to udělám ten, že přesunu, prohodím nástavky, že horní nástavky, kde v 99% nebo v 90% vím o jedněch, co jsou prostřed tady ty, tak ploduje matka, tak ten zaplodovaný nástavek přesunu jako spodní. A ten spodní nástavek, kde jsem uskladnil ty souše, si přesunu nahoru do medníku a na druhý nástavek dám už mateři mřížku, čili vytvořím medníky. Já nechci mít v medníku teda ty souše, co jsem měl přes zimu, když jsem přeléčoval chemii tvrdou, takže já jenom prohodím za ty, co mám uskladněný a který sířím celou zimu nebo když se oteplí. To znamená, že jediný zákrok, co navíc udělám, že si prohodím ty souše, a ty, co mám tady uskladněný ve včelách, tak si dám, nechám do oddělku. To bude snad jediný, co udělám, ale jinak prostě jednoduše. Vrchní nástavek zaplodovaný s matkou dám jako spodní, ten prostřední ponechám ve většině případů, akorát tady ne, protože tady matka ploduje v tom prostředním. A nahoru dám medník už nad mateří mřížku. To bude zákrok, co v nejbližší době udělám, čili vytvořím si už medníky. Jinak to, ten čas, kdy toto udělat, tak pokud říkám, pokud si není člověk jistý, tak je dobrý je podsadit, dát ten medník dolů. V té chvíli to je vyřešeno, a když si člověk není jistý, tak v té chvíli prostě ten zákrok je rozumný a nemůžou se ty včely podrazit, nemůže se jim ublížit. Pokud si je člověk jistý, tak udělá to, že ten medník dá už nahoru nad mateří mřížku. A to období, kdy je to správně, tak je, když rozkvete třešeň nebo angrešt. To je takový to poznávací znamení, kdy je dobrý už mít medníky. Takže kdy to udělat, je dle mého názoru v době, kdy rozkvete třešeň a angrešt. To je tak celé. A u mě jsem to neudělal opravdu na žádném stanovišti zatím, ani na Vysočině, ani v Brně, ale v Brně to udělám, počítám podle počasí, jsem se díval, jestli se má být furt chladno, ale už se to má zvedat přes den, čili to opravdu udělám kolem víkendu nebo začátkem příštího týdne, že už si ty včely takhle pěkně na léto naskládám. No a samozřejmě další zákroky, teď na mátku, jenom v každém tom nástavku, kromě medníku, tam ne, tam se budu snažit uchovat jenom souše, ale v každém tom nástavku pod mateřím mřížkou těch 2, tak kde bude plod, tak na krajích vemu souše. Nejenom protože v některých je mám částečně odplísní, což chci vyhodit, vytavit, ale taky protože tam chci dát stavební, čili na ty kraje všechny
dám, vždycky odeberu zprava zleva a vložím tam normálně stavební rámek. To, čili říkám mimo jiné, jako třeba tady ty zákroky, to už prostě se bude u mě dít. V této chvíli, ale ještě tenhle týden vyčkávám a rozhodně to teď dělat nebudu. Důvodem je ta teplota. No. Na Vysočině je to ještě nižší, tam se drží i sníh, jsem se díval, takže tam je to ještě horší, ale tady v Brně sice lítají, vyletují popolední, ale taky to tady není žádná sláva, takže důvodem je počasí. Co vám ještě doporučuju, tak i když si myslím, že teď už to asi nebude mít takový vliv, protože teď už opravdu v té přírodě najdou, ten příští týden si myslím, že rozpukne úplně všecko, nebo hodně toho rozpukne. A už budou mít zdroje, ale je dobrý, aby včely měly zásoby, aby opravdu nebyly bez zásob, aby to, co se vylíhne teďka na jaře, tak mělo prostě zásoby. Aby ty včely to měly čím uhřát a čím fůlech krmit. Takže to si myslím, že je taky dobrý, abyste měli v merku, jak jsou zazásobeny. Tak to je z mýho pohledu, no, v tuhle tu chvíli. Na vaše některé dotazy v mailech.